Tak, teď už máme i Holantona. Paráda. Já přejdu teda zpátky k Repárovi. WTF, právě začal hrát League of Legends. Kámo. Co se tady děje? Já si tady čtu pečnou. Jo, jasně. Tak. Teď můžeš dát. PvP options. Tohle. Holantone, jak chcete, ty vole, má to super zpoždění. To nevadí, to máš jedno. Nazdárek Furno! Čau, to bych tady kámo dlouho neviděl. Jak chcete ten difficult, Holantone? My si nastavujeme většinou dámu, což je druhá nejtěžší obtížnost a začínáš s 10 000. Ono tady nejde, vole. Ne. A můžete hrát turnaj v louku kdy, otazník. No tak máme tady na to pár dobrých frajerů, že jo, ale já už to moc nehraju. Ne, dobrá, mlčím. Jak chceš, mě to asi jedno, okádám. Tak tam jde o to, to je vlastně obtížnost, která trošku jsou jakoby chytřejší mobky, nebo ta věž by měla být to stejný jako dáma, obtížnost mobek, takže jde jenom o počáteční suroviny. Tak jako kompromis máte věž, jako klidně si dejte tu věž, já si myslím, že dám. Dobrá. Tak. Teď dej, random versus random, což mám vyblastné dva hrady, Dungeon a Confus. Wow! Tak, a teď si dražíte ten hrad. Kolik za něj dáš z tvých počátečních surovin? Ještě jednou připomínám, váš počáteční surovin 15. Wow, repáre, takhle vysoký částky. Ale ono tady nejde čtyřka, vole. Tady nejde desetina čárka. Jak nejde? Co ti nejde? Ty vole... Dám na numloku, vole, bačkám desetího čárko, to nefunguje. Jo, tak tohle to... No. A čárka a tečka, vole, funguje, no tak já mě tady. To je jiná klávesnice tohle. Ještě jednou připomínám, začínáte s 10 000. A tohle to, co sázíte, jsou ty peníze počáteční, který ten, kdo vyhraje tu sázku, nebo to dražení, tak zaplatí ty peníze tomu druhýmu. Tak. Proč tam má repáre, že streamuje LOL? Protože on je multifunkční. Protože tady mám puštěný loukou. To je multitasker. On zvládá. Protože tady vole, už připravuju to, že tady budu hrát TFTčka, víš, takhle. Během toho. Protože tohle pro něj není challenge, prej. Tak vybírej, u těchto hradů je to úplně jedno, jestli Dungeon nebo Confluence. Tak okay. Takže za 1,5 000 si ho koupil repáre teda. Dobře no. Tak to jsem mohl dát 100 flupíči, vole. Hele, teď mi tak docvaklo, my jsme předtím asi neměnili ty prachy, já jsem ti asi nedal, vole, jak jsme hráli. Aha! Mám takovej dojem, že jsme na to zapomněli. Nebo jo, dával jsi? Nedával, já myslím, že jsem to tam nenaklil. Že ne, no. Tak to byla sračka docela. Ty piču. Já se dostanu na draky, vole, nebo v prdeli, no. Tady no. Se říká, že je hodně overpower Dimir. Já, vole, bych to mohl hrát na bratránkovou strategii a je troglody, ty vole. Ty král, to byste se posrali, vole. až ti chcítnou, vole, v druhém týdnu, vole, tak do prdele, co teď? Měním strategii. Ne, já beru asi Confluxu, hele. Já mám Confluxu, mám hrozně rád, ty. Conflux je hodně silný, ale on Dungeon taky od té doby, co tam zase hele, volili. Hele, buď to Lakuse mám rád, a nebo jsem hrál ještě toho druhýho, vole, ten tady není. Tak tady se hraje, z toho co vím, tak tady se hraje buď Ciel, a nebo ta, že jo, Luna. Luna, no, jasný. Luna je její Firewall, anebo Ciel. Obojí je dost dobrý. Ano. Hrdinu si mohu vybrat, jakýho chci. Přesně, můžeš, Holantone, vyber si, jakýho chceš. Kšeftuje z Goldy, které nemá. Ten patch notes, ukáž, já to nečetl, jako vždycky. To nevadí, tak si to pak přečteš. Počkej, proč máte oba Confluence? Holantone, to si myslel, Dungeon. Si jo, myslel, jo, ty si, no jasný, ty si koukal na ten Dungeon. Já jsem se na něj koukal. Takže Holantone se vezme Dungeon. Mezi tím můžeš udělat ten... Jo, počkej, barvu jste ještě nevydražil. No teď už jsem tam hodil. Jo. Tak mu to hlavně napiš, že dražíš barvu. Už to tam má připravené. Ještě mu tam jednou hoď ty prachy, ať asi ví. Ty vole, někdo mi zase vychlastal kafe, ty lidi jsou takový svině.
Platit za konflux oproti dungeonu? Birdrené, prosím tě. My tady máme jiné taktiky. Barva je mi taky jedno. Barva je taky jedno. Takže za 1600 má obojí repáren. Takže 1600. Teď dej gold transfer. A červený minus 1600. OK, potvrdit. Tak. To bychom měli. Ještě si můžeš vybrat bonus. Holland to ne. OK, jede Lorey. Myslím, že asi v pohodě. Sice Dýmír je jako víc overpower, ale Lorey není špatná. Lorey se taky hraje, pokud vím. Ale nechám to na něm. Tak. Takže já jsem toho dungeon hrozně přehranej, ty vole. Já jsem ho hrál furt. Tak... No, protože jsi hrál toho, že jo, vždycky s tou logistikou. Jo, ten byl. Že je tady zabanovaný, ty vole. To by bylo hrozně OP. A já myslím, že v tom původním nebyl zabanovaný. Ne, já myslím, že tady je, hele. Nebo není? Není. Váš? To byl nějaký ten Minotaur? Jo. Jo, tady. Teď si taky nespomenul to jeho jméno. Ty ho nepoznáváš. Já si, vole. Je furt stejný. Tak, jsi připravený, Holland, to ne? Ten timer asi teda nastavovat nemá smysl, podle ne, mě. Ne, vole, to nenastavuje. Takže kluci, oba dva, ještě, myslím, že Holland to mě, tak ještě mám něco někde poklikat. Já myslím, že seš, počkej, on si vzal nakonec Damakona, jo? Určitě chceš Damakona, jako Apex Offense, speciality na goldy, not bad, ale myslím si, že s Dýmírem bys byl určitě silnější. Ale nebudu ti do toho kecat, jo, pohoda, OK, polikat, jasně. Takže tohle máte oba nastavený, tím pádem ještě vás poprosím oba o poslední věc. Ve chvíli, kdy vám začne hrát, tak si vypněte zvuk streamu, ať můžu komentovat. Ať nikomu nic nespoileru. No to je asi jedno. Pro nějaký fair play. No, si, jako že, není... Že nejsme, ale i když řekneš, vole, že tenhle ten udělal tohle, tenhle ten tohle, tak stejně nevím, vole, odsud tě není to jedno, protože já něco řeknu, co ti třeba jako může to, ty pak jako se podle toho a už to není to vaše hra. Ale vlastně. Pokud mě neřekneš, že jungler jde na moje linku, jak mi to uprdele, řeknu. A on už tam je, ale. Dobrý, tak já jsem tu na ten speaku teda. Já jdu stejně pryč s tým speaku. Jo, tak dobrý. Já pak když tak dorazím. Dobroš. Disconnected. Takže kluci jsou ready, takže můžu to zapnout, to jsem nechtěl. Tak. Kam kliká? Proč mi na lonko? Dobrý. Tak, já tam hodím ještě pod můžu, já tam hodím ještě ten hudbu naší milovanou. Cover music. To kraj nechal běžet od začátku. Tak. Jsou očividně ready oba. Jo, mám všechno OK. Ne! Zruš to! On tam nenastavil simulační kola, do píči. Tak já k němu ještě skočím na TeamSpeak. Ach jo. Prdele. Ježišmarja, kam jsem to klik? Dejte mi chviličku. Co mi to sem nechce pustit? Speak. Ach jo, no tak. Ještě mi přijde, že se seká stream. Co mi zdá. To běží. Ach jo. Connected. Channel switched. Takže simulační kola si, ty to tam musíš odškrtnout, takže mu napiš reset. Jo. Protože to by vám trvalo fakt dlouho zbytečně. Jako, pro mě by to bylo třeba komfortnější, ale pro vás to bude zbytečně zdlouhavý a vzhledem k tomu, že on je ponoční, tak já myslím, že bude rád, že... Serna fair play, důležité je vyhrát, kapa. To je síla Kofoli, ten Beren. Frosty, jak to děláš, že u toho stream vydrží 14 hodin? Názdarek, Frostíku! Takže znova to stejný. Teď už víš, jak to, já ti když tak řeknu. Jo. On ví, jaký je heslo? Ví asi. 1, 2, 3. Jasný. Je stejný. Kam se hrabe moje Ačko? Duel? Tak. Kurva, kde to je? Tady.
Pohodě, jasný, jasný, tohle máš, tohle máš. To je všechno stejný. PvP options. Ještě počkej, až teda přijde. Jo, jo. Se připojí. To by se, ale to, já bych to možná nechal tak, jak jsme to měli, ne? No určitě, nebo, už, nebo to už podle toho, už tam jde o to jenom o ten gold transfer, ale jo, jo, už to máte všechno nastavené. Tak dobrý. Tak, nastav se jenom to, co jsem měl. Tak, volám to ne tady, on si to nastavím, že dáme s tím gold transfer, jo, a jo. Minus 16, jasný. Že by šel nakonec mutare. To je demako. A tím pádem, co jsem to chtěl? Teď se nastavuje teďka, když dám begin, tak tam se nastavuje. Tak, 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 dej begin. A nastavil bych normálně 2-1-1 hlavně. Má to tam úplně jako minimální simulations. Tak, první měsíc prostě hrajete zároveň, po prvním měsíci už se střídáte. Jo, a tohle co se nechává? Tournament rules ještě odkutí. No, tak, myslel, ale... Takhle jo. Teď už seš ready, teď už to můžeš zapnout. Tak no. Dobrý, takže já utíkám zatím. Čau, čau. Tak čus. Disconnected. Tak. Už jsme ready. Už je to dobrý. Beren, to je síla Kofoly. Serna Fairplay, jo, to už jsem čel. Dal bych challenge, jedna jednotka only kapa. Froste, nazdar. Asi mě by zajímalo, jak by mi pomohl, kdybych slyšel Blade'a říkat, jak Dave do nekonečna masuje Magugi. Tak už vím, kdo je skmínovaný. Tak, timerem naštěstí neběží, takže to má v pohodě. Začíná docela s málo penězma, takže ty spriteky se mu určitě nespojí. Jo, spojí. Ty vole, 200, tak vyšlo mu to dobře naštěstí. Problém vylepšených spritek je trošku v tom, že vlastně v hradě musíš udělat budovu za 5 litrů, abys mohl postavit budovu na jejich vylepšení. To je trošku handicap, bych řekl. Tak. Koukneme první dva dny, když tak na repára, pak se koukneme na Holentona, budeme to trošku střídat zase. Když tu byli ty dva se mnou ve skupině, klidně bych tak odehrál. Uvidíme, Froste, jak to bude časově. Já mám dneska s klukama domluvený i Baldury, takže potřebuji to tak nějak nahňácat všechno. Tak, postavil jsem Mage Guildu, OK. To už byl druhý den, jo. Stihnu ten tak odehrá hrozně rychle. Já myslím, že on to hraje furt jakoby na ten timer. Což na jednu stranu je hezký, na druhou stranu ten čas mám, že ho trošku vyvíjí. Tak, koupneme se k Holentonovi, jak to vypadá. Musím říct, že repáry teda má pěkný internet, takže vypadá to fakt, dá se to úplně na to v klidu koukat. Ty vole, kámo, já... Tak. Kurva. Tam musím skočit takhle. Já to nejde kliknout toho Holentona. Kámo, proč, ty vole? Dobrý. Tak, koupneme se k Holentonovi, jak to vypadá. OK, Holenton se rozhodl vzít nejdřív doly, kameny a dřevěny. Je má golemy, vzal i golemy. Skeleton Transformer se chtěl podívat. Má nastavený ty kroky na pomalý, ale to vlastně jako nevadí. Staví Blacksmith, takže on asi bude chtít stavět opravdu, vystavět ten hrad. Myslím si, že je to zajímavá taktika, když hrajou dva hráči, který s tím nemají takové zkušenosti, že se to nebude snažit rašovat, ale pojede normálně ekonomiku. Takže pak se když tak domluvíme, Frostíku. Tak běží do hradu. V hradě si udělá harpě, udělá si troglodyty, takže nějaký unity. Bude chtít asi bojovat ten důl. Já si myslím, že on neví, že v tom dole se nebojuje. To. No má to zajímavé, se to snaží rozdělat. Jasný, udělá knížku kouzel. To je určitě dobrý nápad. Protože minimálně jako bles za mě úžasný kouzlo. Jo, jede ekonomiku. Přesně, chce jít ekonomiku. A 4300 by mu si myslím i mohlo stačit na ty troglodyty, takže ty si teď spojí. Ne, nemá na ně prach. Bohužel, ono jich tam bylo o něco víc asi. Je zajímavý, že na víle stačilo 200 a na troglodyty ne. Přes 4000. Tamhle nechal ležet Cholara, to asi nevadí vůbec. Otázka, co bys toho vůbec dostal, nedostal. Ale koukám, že mu zmizela Pandořina skřínka, takže zase. Vzal prázdnou Pandořinu skřínku de facto, protože neměl na spely třetího levelu Wisdom. Ale to je právě dobrý, že člověk se to učí jako postupně. Takže. Jemu se tam furt ukazuje to logo.
Tak, kouknem Krepárovi, ten už tady fajtí nymfy, takže ten už je na povrchu v šestej den. Sílama to vybojuje úplně v pohodě. Scouting, určitě bych ho vzal, vzal ho nakonec. Takže se sjel se mu zatím docela daří. Myslím si, že tenhle ten hrad mu docela sedl. Ještě možná trošku hudba jenom zesílení, protože už je moc potichu. A to jsem nechtěl. Proč mi to nejde zesílit? OK, tak nic, necháme to takhle. Seru na to. Z nějakého nepochopitelného důvodu nefunguje spodní lišta hudby. To je jedno, necháme to být. Tak. Percy to tady mezi tím čistí a už získal druhý hrad. Má sil, takže bude chtít vodní magii, OK. A už se mu konečně dostalo i Earth. A má už 9 znalostí, což je úplně super pro jeho přesouvání, když bude využívat Dimension Door. Tak. Okay. Líbí se mi jeho přímočarost, že fakt jako jde napřímo a snaží se neuhýbat z té cesty. Podobným způsobem toho hrálo už pár lidí a není to vůbec špatná taktika. S Beren zatím loví zkušenosti hlavně. Archery, bude chtít archery? Kouká, ví, že tam má 2 střelecké jednotky, když je vylepší. Otázka, dá je, nedá je. Zatím má vodní magii, kterou už měl v základu, scouting a earth. Takže nakonec si vzal i archery. OK. Blacksmith. Docela rašuje ten hrad, koukal jsem, že už tam má psychický elementály. Což v druhý týden není vůbec špatný, takže jede rush opravdu tvrdě na jednotky. Tak, kudu to vezme. OK, OK, má 2 hrady. Bude se blížit půlka druhého týdne. Máme 2-3. Tady asi bude chtít vzít i tu bednu. Co mu zrovna nevyplatila. Už ví, že měl minulé problémy se surovinama, takže bude chtít vzít i další důl, OK. Tak se zatím podíváme k Holentonovi, jak to vypadá u Holentona. Holenton, tyhle, neříkej mi, že ještě pět. Kámo, mě vůbec u něj nejde na to kliknout, nevím proč. Já tady mám někde něco špatně. Tak. OK, Holenton jel opravdu tu ekonomiku tvrdě, takže v druhý týden, čtvrtý den se mu podařilo vystavit kapitolu, ale už je taky na povrchu a nejspíš bude chtít pro další hrad. Otázka je, jestli přes ty výhly projde, nepůjde tam. Tamhle zahlít budovu na Manticory, ale tyhle. Nevím, jestli s tímhle tím ty Manticory porazí, takže nakonec se rozhodlo, že půjde zpátky, asi bude chtít doplnit armádu. Okay. Uvidíme, jak má vystavený hrad. Ale on čel tvrdě ekonomiku, takže on prostě teď vlastně všechno dělal pro to, aby měl kapitolu. Tak, a už má ale oči zla. Zdravili ten nějaký RP, takže v armádě určitě repáre bude napřed, ale zase, co se týká potenciálu peněžního, tak... Tam je jasný, že Holenton má navrch, protože dostává momentálně 5000. 5000 denně, což chtě nechtě je to někde znát. OK, jede blesy, takže super. Je vidět, že to má trošku ošahaný. Teda musím říct, trošku mě irituje ten pomalej speed boje, ale to je tím, že, jsem na to, že už na to nejsem zvyklý. Myslím, že člověk by se na to časem zase zvyknul. Manu už nemá, už má vyčerpanou. A on čel opravdu, golema může obětovat. Toho netrápí, harpě to dorazí. Tak, úplně v pohodě, nakonec nestratil nic. A on jde opravdu na budovu na Manticory? Ne, on si dělá cestu. Chce jít dál tudy. A, už dokonce zahlí Trepáreho. Skmínovaný, bylo jich málo. No, nevím, jestli jich bylo málo, tak teda Efreety. Obojí, a obojí ho bylo dost. Tak.
staví meduzy, teď už se vlastně nemusí bát, jo. Teď načerpal ty prachy, má vlastně kapitolu s penězma a teď vlastně jede jednotky. Zajímá mě, jak dlouho třeba bude trvat duel těchto dvou hráčů, protože oba dva pojedou nejspíš takovou opatrnější taktiku, což by se do budoucna mohlo vyplatit spíš. Otázka komu, protože Ripper jel jednotky hned z začátku a Landon zase ekonomiku. I ty jednotky se můžou vyplatit, když bude mít peníze na to, aby to utahal. Jestli je pak nějak sežena. Tam se teda k Repárovi zase. Valenton se rozhodl, že půjde cestou na cestou. Tak a Repáre už se chystá na další hrad. Už má 3 hrady a chystá se na čtvrtý, který je taky jeho. Wow, takže tady bude mít určitě výhodu. Protože vlastně Konflux jako sám o sobě má v tomhle výhodu, že má vždycky o hrad víc. Ve svém biomu. Tady byl možná i ten blesk zbytečný, protože 120 výl by to mělo udemžit. Repáre očividně už otevřel minimálně jednu, možná dvě pandořiny skřínky. Stačí to protajmovat. Tak. A jenom to vybojovat výlama. Úplně v pohodě, nemusí bojovat ani vodními elementy, stačí výly, ty to všechno pobijou. Tak. Úplně na pohodu, hrozný damage. Tak, tady co? Bude něco stavět? Má tady hodně výl, má tady hodně elementů. No, je jako hezký, že tady má efrity hned vedle hradu, který mají budovu na Fénixe, ale teď s tím asi bojovat nebude, tam by docela zařval s těma bílama. OK! A ve třetí týden se Repárovi podařilo taky postavit kapitolu, takže nemá tu ekonomiku o tolik díl a měl dřív jednotky, takže teď určitě získal na výhodě. Názdarek Iri, čau čau. Prosím tě, Iri, když tě tady vidím, dával jsem tvůj Twitch jednomu kamarádovi, Kínovi, říkal, že hledá lidi na Warframe, takže jsem mu na tebe dal odkaz. Nevadí, nebudeš se na mě zlobit, že ne? Říkal jsem si, že sehnat lidi je vždycky dobrý, akor dobrý lidi, a on je v pohodě hrozně. Takže budeš mít dalšího člověka na hraní. Tak a tady jede taky eko. Jako musím říct, Repáre mě překvapuje, že jede tvrdě ve všech hradech eko. Staví všechno na to, aby měl peníze. Prostě rozhodl se, že bude rašovat prachy jak blázen. Ale zároveň má v hlavním hradě má všechny jednotky kromě Fénixu. Nevadí? OK. Jo, psal mi včera. Paráda. Proč zrovna Konflux má o hrad víc? Vždyť ty jednotky jsou silný. Jde o to, že Konflux je v každém biomu. Ten Konflux tam vždycky v každém biomu je nastavený. Furno, nazdáre Kiri. Jak se píše ve hře? Tabulátorem, prosím tě, Holentone. Tab. Napušte mu to tam někdo. Děkuju, Deal Brand. Děkuju. On mě asi neslyší. Tak, stavím Midgoldu. OK. On jede fakt tvrdě ten Echo. Tak to jsem docela překvapený. Tuhle strategii jsem... Já mám pocit, že já jsem to z začátku hrál asi podobně. Že jsem hrál vždycky nejdřív Echo a pak jsem rašnul ty jednotky úplně brutálně. OK, tady vidí Kronu. Jo. A Repáre překvapuje, protože si všimnul dvou itemů na Ogrefistu. Má tam korunu a má tam palici, takže už mu chybí pouze štít a zbroj. To je docela příjemný. Hrozně mě těší, že si lidi pamatují. Tohle je nevýhoda, protože vylepšení výl prostě potřebuješ tu Magic Univerzitu. Konec se rozhodl, že jede teda ledový elementály. I přesto, že šel tu Echo, tak ještě ty prachy se mu nestihly vrátit, takže nevykoupí ani půlku hradu. Je to prostě drahý. Ale má 8 psychiků, to je jako ve třetí týden. Proč ne? Není to špatný. Zůstane v hradě, doplní si manu a ještě bude mít vyšší kroky. Super. Jsem potěšený, že opravdu ty lidi postupně se do toho dostávají. Děláš dohazovače, prsatá blondětá 18 by tam nebyla, kapo. Když převlíknem Davose, proč ne? Tak, koukneme se tady, jak to vypadá. Já tady ještě... Musím to takhle, protože já myslím, že vím, kde je problém u mě. Vidíme to takhle. Takhle to bude asi lepší. Tak! Ale to mezi tím se rozhodl, už má 3 hrady a rozhodl se, že bude vylepšovat i druhý hrad, asi taky na Echo. Vypadá to, že opravdu jedou ve všech hradech Echo. I když teda musím říct, už teď má neskutečně moc peněz. Otázka je, jestli s nima má co dělat.
Vidí repárého a vypadá, že jsem tam i zastavil na mapě. Podívá se na něj. A výborný, Holantonovi se povedlo získat za prvý sírný důl a za druhý sílu jako takovou. Takže asi bude chtít hrát draky. Což jako je logický, ale otázka je, jestli se mu to bude generovat dostatečně rychle, protože ono se to nezdá, ale 3 týdny u kluku utekly hrozně rychle. Jo, přesně tak, jede full echo. 3 týdny jim utekly hrozně rychle a už zbývá jenom týden, než jim skončí simulační kolo. Taky bych poprosil o jednu holčinu, 18 až 23, milá povaha. Milá povaha, 18 až 23, to mi nějak nevychází. Dear drinky. Blade, vypněte si stream, ať nespoiluji. On si to zapnul, ale poděkoval Dear Drenovi, takže myslím, že neposlouchal. Nemyslím si, že by zbytečně Holanton nebo někdo podváděl. Tak on se zeptal, jako když neví, jak napsat ve hře, tak kde se má zeptat. Je možný, že on mi psal třeba na Discordu, já jsem z toho nevšiml. Tak, okay. Začíná nám 4. týden. Myslím, že ani jeden asi není zrovna dostatečně ready na to, aby prošel Gardama, takže to určitě na to si počkáme. Uvidíme, kdo z nich bude první. Získal rtuť. A koukám, že on má tady zbytek tý Ogre Fist. Tak, jede Manticory. Tohle je jeho main hra. V těch jednotkách má určitě zpoždění oproti repáru. Rok 1823, někoho na hřbitově najdeš, kapa. Grizzly, zkus nějakou starší. Přesně tak, Grizzly, my to říkáme furt. Nějak nazdárek Grizzly, čau. Tak. Kluci odehrávají svoje kola děsně rychle. Potřebovali by oba dva hrdiny na logistiku, si myslím. Bylo mu 12 many, s tím se portne do Shadowdenu, nemá zemskou magii. Nemůže si vybrat, do jakého města se portne. OK, tady má taky nějaký jednotky. Peněz má na to hromadu, může to vykoupit všechno. Nic se toho nemusí bát. Nic z toho nemá vylepšení, což pro potenciální Pandory může být i výhoda. Ale utek bez doplnění many, takže teď má jednu manu. Příští kole nebude mít žádnou. Ale bude mít vlastně 2 many. Máme citadelu, OK. Tady už teď nemůže nic, no. Na Minotaury mu chybějí gemy. A na draky mu chybí písek. Kámen a myslím, že nemá možná ani Mage Guru 2. Grizzly, asi si nepochopil pravidla, psal jsem 18 až 23. Divo, mladý a hloupej, co? Yeah. Já jsem mu to říkal. A mi neposloucháte. Tady si vzal leadership. Ale nevzal si vzdušnou magii, což musím říct, že mě osobně docela překvapuje. Chce hrát hrdinu bez magie, asi. A jenom opravdu na hrubou sílu možná. Zajímavé, že jsem pro tyhle věci vzal Damakon. OK. Budeme se teda potřebovat zase k repárovi. To u něj vypadá. Tak, Repáre už tady bojuje s Nagama. Au. Tohle trošku bude bolet. Není to nic tak hroznýho. Je blbý, že nemá furt dokončenou tu vodní magii. Ta by mu určitě pomohla hromadný bles. Jak to se mu podařilo zakástit bles na psychický element, ale já myslím, že jsou imunní vůči kouzlům. Že by to bylo tak, že možná jenom proti tvým kouzlům. Tady bych 100% každému doporučil, když kástí bles, tak se za prvý hlavně podívat na jednotku, jaký má rozpil v damage. A určitě spíš se to většinou vyplácí dát to na jednotky, kterých je víc. Tady mu hrozně zařvaly ty díly. Trošku poodletí, hodí nějaký slabší damage, tyhle díly už toho moc neudělají, tady výborně zaútočil tímhle. No, bylo jich tam zrovna 30, což byl A, už dokončil vodní magii, má z toho hromadu peněz a gemů, to se mu asi ve finále vyplatí. Ale ne, nepůjde pro další, vezme rtuť. Otázka, jestli se dostane na, OK, 100 až 250 Manticore, myslím, že tohle asi nebude to správná cesta. A má tady 20 až 50 hider. Nebo 25 až 50 hider.
Jo, myslím si, že bude chtít přes ty chaosidry. To je asi vždycky lepší varianta. Chybí mu rtuť, no, má málo rtuti na to, aby mohl vystavit Fenixa. Až Magic Elemental jsou jiný. Ty základní nejsou vůbec. Aha, dobrý, děkuju. Vidíš, ty vám se, že oni mají jenom nějakou základní imunitu, aspoň proti nižším spellům. Teď nevím, co když 2-4-2 nikdo nemá mit. Tak máme problém. Tak asi jim to uznáme, kluku. Ale asi v této fázi je to jedno, důležité je, že se zahraje a že uvidíme zase to z jiného pohledu. Asi bych to nějak nehrotil, ale já mám pocit, jestli se ta hra neukončí. Uvidíme. Tak, jasně. Už chce vylepšit psychiky. To dává smysl. Nevšiml jsem si, jestli zabírá nějaký budovy. Jo, tamhle má zabraný magický, tamhle taky, takže asi jo. Má minimálně 3 budovy, vidím, na magický elementály, takže to bude i ten důvod, proč má takový spawn. Takže je logický i jejich vylepšení. Tamhle má ještě jedny hlídající klopy, ty nezabral. Jasný, ale bude je chtít postavit ve všech třech hradech. A může je vylepšit i tamhle budovy. Ne, nemůže, to je 1-5 pouze. Tohle je hrozně silná budova. Tady prostě, když máš všechny čtvery jednotky, nevím, vylepšuje tahle budova jednotky v hradě, že by vylepšovala všechny 4. To by bylo hrozně silný. Black Dragony přesto asi nebude chtít jít, ale 50 až 100 kavaléristů už je hratelný. Ale furt si myslím, že bude chtít přes ty chaosidry spíš. Když bude mít dostatek psychických elementálů, jo, udělal přesně to, co jsem si myslel. A dokonce týdne se mu podaří postavit ještě ty poslední psychiky. Takže bude mít 3 budovy na psychiky a bude mít 3 hrady na to. To je velký spawn psychiky ve 4. týden. Jo, vylepšuje všechny 4. Fuck jo! Ty krávo, tak to je hrozně broken. To je hrozně silný. Tak jsou pouze imunní vůči kouzlu mysli. Jo, takhle. Jo, děkuju. A kolik jich je na mapě? 2? Na co se ptáš, kámo? Mord the Rich! Já tě zdravím, Morte! Čau. Mají sníženou efektivitu spellů, mám za to. 50%. Jo, ty jsi to fakt napsal, že imuníčku zmysl. Ok. Počkej, Deirdre, takže ta budova fakt vylepšuje všechny 4 jednotky, že jich máš víc jako v hradě. Tak to je hrozně silný. Ok, tady si všimnu vedle hradu knihovny. Má tady budovu, která mu zlepší zároveň kyklopy. To by se mu asi taky hodilo, Mystic Orphmana. Vidím tady 2 itemy, co je náznak na studnu. To by bylo docela zajímavý mít v téhle mapě studnu, protože pak se nemusíš bát procházet střed a že by tě došla mana. Tady zabere i zemský, jasný. Vykupovat je nebude. Má tam hned hrát. Možná, že tahle cesta by byla rozumná přes ty kavaléristy, ale určitě to nebude blbnout teď, když má 6. den. Tak, bude se asi vykoupit nějaký jednotky. Já mám takovej pocit, že on chce vzít tamhle tu budovu vlevo a doufá, že se tam všechno vylepší, ale psychický elementály tam nevylepší. Tohle to je totiž slabší Hillfort, který vylepšuje pouze jednotky 1 až 5. Tak, kde si nastavím, kolik je rozpily jednotek v kempu, když tam je hov třeba? Ty rozpily jsou úplně jinak jak ve 4, tak vždycky na něco naběhnu a nestačím se divit. Hota to má v sobě normálně? Ty to tam nemáš? V Hotě by to normálně mělo být. Já nevím, já to tam mám basically nastavený, ale vím, že když jsem tam dával tátovi češtinu, tak vím, že se mi to zrušilo. Co pak dáš? Klony? OK, má klon, to není vůbec špatný. Vím, že ten klon prostě jakmile zautočí, tak umře. Tady může zautočit, já mám pocit, že Fire Shield nedal damage vůbec Airovi. Tohoto damage nám tomu nevadí, jasný. Jaký damage to dává, ale naštěstí je těch efektů málo. Ty, on má 16 na oblič, to je docela druhý. Jo, dostal damage tím Fire Shieldem, ale v pohodě. A v 7. den si zabere Firebirdy. Bude to muset vyobchodovat, protože Phoenix hraje vždycky první. Stejně oni zautočí na ty bíle, jasné, to vždycky dají. Učí do soldu. Já Citadelu, zase větší spawn, jasný. Se dívím, že to vylepšuje v 7. den, ale jo, už chápu tu jeho ekonomiku. Repare versus Holenton, mají tam PC hráče? Ne, nemají, je to pouze 1v1. Děkuju, že jsi se zeptal. Takže je to pouze 1v1. Tak, koukneme se a začíná nám
nový měsíc, což znamená, že se budou vypínat simulační kola. A nevím, jestli už jsou vypnutý teď. Můžeme se kouknout k Holentonovi, jestli už čeká, nebo jestli ještě odehrajou ten první den. Ještě odehrajou ten první den, ok. A Holenton tady fajtí. Pustil se do mánovů, ale má docela už jako slušnou armádu. Vypadá to, že má dost. A jak to hrajeme normálně? To by mě zajímalo, na co ta. Taky mě překvapilo, že útočí do nevylepšených než do vylepšených. Možná neví, které je které. Ale oni nedávají moc damage. On má 5. 5 má obranu. To není moc. Zajímavý, že mu dávají tak málo. On má vlastně toho armorera vylepšenýho nebo něco asi. Protože dostává, přijde mi malej damage. Těch jednotek. Takže to bude těm armorerám nic spíš. Tak. Nějaký ztráty byly. Hele, Vizdo, to si asi vezme. Z Pandory mu vypadnou troglodyti. Troglodytů má 120. Golden Bow, ale! Tak to není vůbec špatný, že mu to spadlo z krypty. Že mu vypadl Golden Bow, to je docela nice. V hradě se mu chudákovi ještě nepodařilo vylepšit draky, v druhém taky ne. No, tou armádou má repáre hodně navrch, ale on jde jednotky i v tom, jo, i v konfluxu. Tady postaví marketplace. Takže, jak jsem říkal, je to pouze 1v1, žádný PC hráči tam nejsou. Tak, a simulační kola skončila, takže teď už můžeme hráče střídat. Se tam podívat k Repárovi. Tak. Repáre tady začal s obsazováním těch všech budov na Fénixe. Není to špatný, ale... Ale zatím je nemá v hradě, zatím se mu ten spawn jako neobrací ještě. Ale má ty psychy děti, kterých bude mít dost. Koukám, že jich má už 35, nebo kolik tam bylo, 25. Tam je slabší Pandora za prasatama, 35 jich má, to je docela dost. A 120 vzdušných 80 ledových vůbec není špatný. A už to poslal dál. Všiml jsem si, že ani jeden nevyužívá skoro vůbec dimenzionální bránu. Je to něco, co je hrozně oba dva hráče zpomaluje. Už musí chodit pěšky. Zajímavé je, že u toho Holentona slyším ty zvuky, ty vole. Je to hustý. Nechápu to, ale je to hustý. Ten má zombíky, ty vyřeší. Další věc dom vezme, jasný. Vezme ty nagy. Tohle ho asi trošku bude bolet. Že 20 nagy je 20 nagy. Vidíme, jestli má nějaký casty. Má pouze basic. Ale jako dát na někoho bless nebo něco, proč ne? Tady by se docela hodilo, to je pravda, že třeba vůbec neumím pracovat s DD, furt na to zapomínám. No, teď jsem to právě před chvilkou zmínil, že absence Dimension Dooru může být pro kluky dost zásadní. To je otázka, na koho zautočím, jasný. Antikory padly a ještě morálka, jaj, ten má lesmí. Bohužel si myslím, že tohle trošku přepálo, no. Tohle se mu asi moc nevyplatí, tenhle útok. Může střílet. Jako jednotky na to má, ale je blbý, že má nevylepšený v mnoha případech, což může znamenat i speed, jo, menší a to. Tam měl zaútočit na tu silnější určitě. Jo, ona tam nebyla žádná silnější. Troglody to vyřeší, jako jo, ztratil tady Manticory, Minotaury, zase dostane peníze, ale já si myslím, že peněz má dost, on by potřeboval z toho začít něco dělat. A už má Advanced Red Magic, což znamená výběr portování se kam uzná za vhodný. Ale nevyužívá to zatím taky, spely moc. Tak, lepší Voreny. Potřeba by se asi opravdu dostat do hradu, doplnit jednotky. No, hrozně dlouho postalo třeba ty Minotaury. Jo, počkej, on je ještě furt nemá. Aha. Furt jede tou cestou toho eko. Má 45 tisíc. Má hrozně moc jebu to slušně. Nejde mi to. Stane se. Pohodě, kluci. Ale ten mit asi zabraný nebude, no. To tak vypadá.
Uvidíme, jak se podaří Repárovi, protože ten má přece jenom o poznání větší armádu. Má i výhodu v tom, že má opravdu ty tři konfluxy. Nedaří se mu chudákovi vůbec postavit ty tanice. A překvapuje mě, že postavil ty další psychický elementály až teď, že nepostavil už předtím. Čeká tady, OK. No to DD, Dimension Door. Z něj to je fakt jako bída, no. Oh, tady zautočil na Magogy a jich 115 a nevšiml jsem si, co hlídají. Si hlídají Pandoru. Ta otázka, jestli to chce bojovat sám, jestli na tom bude líp, no. OK, nakonec to nechal být. A Frenzy našel a 25 Beholdů. OK. Mana Vortex, Double Mana, jasný. Ty vole, dobře to je, buco. Blade neslyším tě, mám vypnutý zvuk. Jsou to dimenzionální dveře, nikoli brána. Nemůžeš brát doslovný překlad strany Xy. Ale. Zbytečný chyby dělám. Tak mu tam klidně do chatu někdo napište a podpořte ho trošku. Tě v pohodě. To se stává, jako ty chyby děláme všichni. Já musím ti udělat tohle a tohle. Tak. Překlipnu zpátky k Repáremu. Tady se rozhodl, že do draku půjde s magickýma elementálama. To je docela zajímavý tak. Že vůbec sebou nevzal ostatní jednotky. No, jako bles na něj asi nezakástíš, ale jako ty magický elementálové to udupou. Akorát si myslím, že jich ztratí trošku víc, než by musel. No. Možná škoda. Ale je fajn, že oni ty draci, jak je jedna jednotka, tak oni se střídají v těch útocích, že neutočí na jednou většinu. 16 jich mu tam ruplo. Zemská knížka, koruna dobrá, štít dobrý, vampírka byl k ničemu, no. Ale jinak docela fajn, jasný. Nemusí už nosit to, zároveň má, asi v pohodě. Tahle koruna je lepší, 100 pro. Dej si kafe. A co mám říkat já, jak mě Lear zničil 1-4-5, tak nějak, vůbec jsem to nepochopil, jak byl rychlej. Kámo, se to stalo taky. Prostě ráš, no. Využívá toho, že nejseš připravený. To je přesně ono. Jsou mapy, kde si to můžeš dovolit. Když máš dobrý začátek, dobrý spawn, proč ne? Taky jsem to zažil. A zrovna jsem hrál Stronghold, kde jsem byl extra pomalej, takže... Neměl jsem magii, neměl jsem nic. No, teď je otázka. Repáre už se kouká teda, kudy půjde. Vypadá to, že si vybere možná ty nagy. A furt se mu nedaří chudákovi postavit Pyre. Prostě absence té rtuti je špatná. Já si myslím, že má hodně gemů, takže kdyby vystavil, a má hodně dřeva, takže kdyby postavil markety ve všech hradech, tak je schopný to nějak polepit dohromady. A myslím, že jsem tady viděl i budou rtuťovej důl naše. No? Jeho uzgovod, tady náhrdelník. OK, něco málo tady má, no. Tak, koukám zpátky to. Koukám zpátky k Holentonovi, teď jsem se trošku pozapomněl, to se mi bude stávat. Taky bych si dal kafe. Tak, Holentonovi už se konečně povedlo splitnout si jednotky. Přeskočí si do druhého hradu? Víš, že může skákat? Nebo tam půjde pěšky? Neboj se, máš to vyhrané. 1-3-1 projít středem je nesmysl pro mě. Ale není, když najdeš dobrý věci z Pandory, máš tam dobrý boj. Ne, on jde fakt pěšky. On si neuvědomuje, že může se teleportovat. Jaj, chudák. Kdyby autoři chtěli bránu, tak to pojmenuji Dimension Gate, Gateway, ale jsem H3 fanatik, takže si potrví na správě vyjadřování ohledně této hry. Kámo, se mnou to budeš mít těžký. Se mnou to budeš mít hodně těžký. Se mnou to budeš mít hodně těžký. Je to DC, ale jako rozumím tě, no. Chápu, že se na to potrpíš. Tak skočíme zpátky k Repárovi. To je škoda, že tam fakt běží pěšky, že nevyužívá ty spely vůbec. To je špatný. Ten Tavon portál by se mu hrozně hodil využít. Hlavně on už má Advanced Earth Magic, on se může portit tam i zpátky, jak chce. Lenton, Frosty, one more, for a week.
5 day. Máš lepší nick. Jo, takhle. Máš lepší nick. To je zajímavý. Jo, hole. Druhý měsíc určitě nebyl. 1.41 tuším. to je rush, příjemný. No. Přemýšlí, jak pozbírá ty elementály, že by vzal ještě tu jednu Pandoru. Tady má ten Warehouse of... Kurva, jak se řekne rtuť. To je jedno. Warehouse of rtuť, bych to nazval. Tady se mu podařilo si nejspíš staknout staty. Nekoukal jsem, jestli už měl 10. level, ale myslím, že se na to dal bacha, když jsem ho na to upozorňoval. Další scouting, další Fénixové, jasný. Vezmej tu rtuť, kterou potřebuje a už dosáhl tý 20, takže je spokojený. Bere i prachy, jsou zadarmo a vezme ještě... Nevezme, skočí do hrady. Konečně si vystaví ty Fénixe. Máme 6. den. Jestli jsem dobře koukal, tak zabral 3 nebo 4 budovy. Takže jestliže se mu podaří postavit Vault of Ashes, tak by měl dostávat spawn 6 nebo 7 Fénixů. Koukneme k Holantonovi. Hlavně ty staty a artefakty řekly svoje. Plus 10, dír plus 25. To prostě pozbíráš při té cestě, no. Nesmíš se nikde zdržovat. To je právě ono. Ono se dá dostat přes tu mapu během 2-3 dnů skoro. Když máš kliku, máš to dobře to, tak jako dá se. Hodně lidí prostě sbírá často zbytečnosti, který nepotřebuje. Ty vole, než jsem stihnul kliknout na Holantona, tak už hraje Ripper. Ani vůbec jako, musím říct teda, Holanton vůbec nepoužívá spoly, je to škoda pro něj, myslím si, že by měl hroznou výhodu. Hrozně by ho to urychlilo, když by nemusel 3 dny běžet zpátky do hradu, ale využil ten Talon portal, to je prostě... S absencí těchto spolů je to špatné. Tady se rozhodl, že půjde pro tu Pandoru, se který bude mít plné bíly. Jasně. Vylepšený bíly, nic extra. Nemohlo mu z toho padnout nic silnější. Univerzitu tu asi zabírat nebude, tady má další tohle. Jo, on má tady dvě ty budovy, warehouse. OK, má tady dva warehouse. Rozhodl se, že půjde znovu do hradu, nakonec vezme jiný hrad. 7. den. Zítra se mu rozjede zase nákup. A bude mít druhý týden v druhém měsíci, myslím si, že už je nejvyšší čas vzít to do prostřed. Ať se mu povede aspoň v tom čtvrtém týdnu. Zabrat ten lidovej hrad. Rozhodl se, že postaví ten Vault of Ashes. 7. Jak jsem říkal, 7 spawn Fénixů, 7 spawn magických elementálů. To vůbec není špatné. Škoda, že ty Fénixe má jenom v jednom hradu. Ale je to dobrý jako. Ale 7 Fénixů plus vlastně to má ještě v těch budovách. Doufám teda, že to nebude chtít sbírat všechno. Jinak všiml jsem si, že vlevo na poušti má palici. Nevím, jsem o ní věděl předtím. Má dračí utopy. Bondragoni. Možná ty Bondragoni by byly cesta. Vzhledem k tomu, jestli má ty trojkový spely, tak porazit to s Destroy Undead. Tier drainová taktika. To teď budu dělat pokaždý, když to uvidím. Děkuji Dear Drené za to, že jsem se přiučil. Už si ve prostřed. Já myslím, že tam není Holanton definitivní. Oni ani jeden nevyužívají ty spely třeba na to, že by se podívali. View Air třeba. To by jim taky hodně pomohlo. Počkej, co? Počkej. Jo, on se koukal, já jsem promeškal úplně Holantonu vtáh teď. Já jsem kecal a on repáre už dávno neměl svůj tak, on už to dávno poslal. Tak teď si jde na střelná armádu a myslím si, že už snad půjde do prostřed. Už by jako mohl s tou armádou. Peněz má málo, nemá peníze vůbec. To je právě ono no, když si jako takhle vyrašuješ ty hrady a všechno, tak nemáš na to prachy. Bez zlatý husy seš v háji. Koupil půlku hlavního hradu. Ale vypadá to... Nevykoupil Fénixe v hradu a jde vykoupit Fénixe sem?
bere zkušenosti, že nevezme ty prachy. A Ripper se rozhodl 2-2-1, že nakonec půjde tím středem. Joj, to jsem zvědavý. Vezme to teda přes Nagi nakonec. Myslím si, že to je asi správná cesta. Nagi jsou docela v pohodě tím, že jsou pomalejší. Se s nimi dá určitě líp bojovat. Hezky, Holenton použil Dimension Door, ale bohužel bez expertního Airu nemůžeš použít víckrát. Se rozhodl, že vezme nějaký gen, vrátil se pro prachy, to se mu úplně tahle cesta asi nevyplatila. Přijde mi, že Holenton moc nešetří krokama, no. Vlastně běží někam dopředu, pak se otočí zpátky, ale to použít toho Dimension Dooru mě hodně příjemně překvapilo, to bylo fajn. A furt jede Echo. Má 75 tisíc, ale nemá za to co postavit. Tady vykoupí taky a zbyde mu hromada peněz. 38 tisíc mu zbylo. Potřeboval by mít ty peníze jak využít, no. Minimálně dokud nebude mít drachy, tak bude problém. Tady si to Grizzly někdo nemohl odpustit, že? Ripper už se pustil do Nag. Ne, nakonec to bude přes obry, tak musím říct, že máte na kliku, že jsem mu tam ani jeden titán neobjevil. Co kástí? Kástí klon? Chce kástit. OK, chce klonovat jednotky. To není vůbec špatná taktika. Naklonovat si rangery možná. Nakonec udělal Ice Elementály a střílí za polovic. Výhoda je, že oni budou rushovat ty jednotky, ale on to vyboje úplně v pohodě, on má jako velkou armádu už. Můžeme kutovat. Fénixe, no, s tím už spíš utek, ale on je to jedno, on to zabije s tímhle. Úplně v pohodě vysypal 38 giantů jak nic. A nic, už. Neboj se, Grizzly, neboj se. Ne! To zkoušíš, nebo co? Máš hodně pointů, viď? Tady určitě by se mu už vyplatil nekástit clone, který mu za prvý bere hodně many. Za druhý si myslím, že není tak možná efektivní, ale 100% by měl... Vykropí Fenix. Ale už by mohl kástit třeba Bless, protože ta vodní magie ho k tomu přeturčuje. Tome of Air. Sehnal klopskou tuniku, to už má dva itemy, myslím, na ten set. Rozhodně si pomohl tím, že má knížku země a knížku vzduchu. Nemusí už tam. Tamhle zahlít Goldungusu, která by mu určitě pomohla. 100 až 250 minotaurů, to pro něj nebude problém. To zvládne úplně v pohodě. Ještě furt hraje jeho tak. Chtěl by asi udělat i druhý Fénixa. Ne, nebude ho kupovat. On nechce vylepšit, nepostaví druhý. OK. Už to poslal Holentonovi. Takže koupneme k Holentonovi. Tak. A musím říct, že dneska Holentona určitě obdivuju za to, že po noční vůbec jako přišel a chce odehrát ten turnaj. To je jako klobouk dolů před ním. Bole mi tady nechá. Ještě nemám koupený ty tři minotaury, otázka jestli je vůbec bude brán. Minotauři už mu tolik asi nepomůžou. Co pak tady máme. Celkem se mu slušně podařilo nazbírat třeba oči zla. 120 očí zla, to není vůbec špatný. Potřeboval by pozbírat nějaký ty pandořiny skřínky, kterých tady má spoustu. A už jde na to. Jde přes Pegasy, tady vezme Medusa Queeny. To už má taky docela dost. Taky nebude bojovat. A nevzal tu Pandoru, ale nechal jí tam ležet. Nechal tam ležet tu Pandoru. Zpátky Pripérovi. Ten už to tam bortí tím středem. Jasný, a jde si pro zlatou husu. Tak co za kástič? Má hromadu spelů teď, neví co kástit dřív. A furt jde ten klon. To je docela zajímavý. Jasný, naplnej šíp, tak nebát se toho. Tohle bych asi nerašil. 5 minut auru mu skoro nic neudělá, ale zabijou ty klony, no, potom. Takže možná s Fénixem zaútočit, pak odlítnout. Jo, 100%, taky bych to tak udělal. Pohodě. Teď třeba by se mu vyplatil zakástit ten Bless. Bude ho kástit, nebo se na to vykašle? Jako, nepotřebuje to.
Není to pro něj alfa omega. On to porazí bez toho, takže nepotřebuje. Tam spíš byl možná navíc ten, ale... Ještě má 60 many, ještě mu něco zbývá. Jsme, OK, vezme ofenzi. Zlutou husu si rovnou nadal. Husus. Tady má zbroj, ale já myslím, že on tu zbroj už má. Chce složit luk. Prsten si vezme. Ten moral. Jako tu morálku tolik nepotřebuje, ten prsten je asi zbytečný. Moc by mu nepomohl. Tady má štít, tady má dračí utopy, hlídanou bazliškama, tam by trošku asi zařval, vezme. Hele, asi bude chtít jít dračí, ne, Spellbinder Head. Harbor Nanixy, prsten, enchantry, hydry, asi bude směr hydry. Pro sandály. Bude chtít na hydry. Zvládne úplně v pohodě. 50 až 100 ty vole magických elementálů, hlídajících dva obchody a štít. Co hráči postaví asi v hrať. Už mu moc nezbývá rtuti na to, aby postavil další Fénixa. To byl Dave Kappa. Děkuji anonymnímu dárci. Rozdávat subu. Díky Dave. Dave rozdává suby. Jestli jo, tak v tom příklad jsem mu neskutečně vděčný. Tak, poslal to už Holantonovi. Koupneme k Holantonovi. Harpeggy, OK. A tamhle už má prvního creepa, kterým se může dostat na střed a jsou to vyverny. Jsem otázka, jestli... Jsem zvědavý, jestli po nich bude chtít jít a jak dlouho to může trvat. Zatím teda opravdu ani jeden se nekouká na mapu, kde je ten druhý hráč. Já rozdávám jedině bany za nechtěný suby. Jo, když ti nikdo nechce dát suba, tak mu dáš ban. Už to poslal Repárovi, odehrává hrozně rychle tady Holanton. Já myslím, že on moc nevyužívá ten Dimension Door a málo to doplňování many. Tak, ten už tady stihnul zaútočit na ty hydry. Úplně v pohodě. Hydry nemají proti tomuhle damage šanci, tomu se neubrání. Tak, úplně v pohodě. Vezme jak sandály, tak vezme si kouzel už. Ne, ještě furt bere znalosti, to mě trošku překvapuje, ale jako chce mít víc many, proč ne? A dostal se do fáze přesně, zapomněl koukat na manu a je bez many. Je bez many a má to daleko do hradu. Takže teď bude trpět 2-3 dny, než se dostane na manu. To je nejhorší, no, když člověk zapomene a on to hlavně, on říkal, že neví, kde jsou umístěny ty hrady, je to vidět. Protože je přímo pod jedním. Kdyby udělal jeden den nahoru, tak se dostane k hradu. Má celkem svížní jednotky. Na mě nekoukejte, já jsem tragický. V pohodě. Zasuby, který nechci já. Jo, takhle. Ale to nevadí. Přesně, to je správná podpora Grizzly. Děkuji. Koukám, že Holanton už má svůj tak, to jsem ani nepostřil, že to Repair mu poslal. Kluci občas to odkliknou tak rychle. A už se kouká. Do prčic, to jsem neviděl. Kouknu se na tavernu a tím pádem viděl sílu, viděl všechno. Staty a všechno ostatní. OK, a stihnu to rovnou poslat dál. Teď jsem promeškal úplně celý Holanton vtah. A nakonec dojde k tomu midovýmu hradu až zítra. Takže rovnou to může poslat dál, víc toho neudělal. Se rozlíží nejdřív, už pak to pošle. Tady vezme znalosti, má 120 many, měl by to čerpat. Tady má behemoty na průchod, taky není úplně příjemný, ale jako nevylepšený behemontové jsou asi dobrá cesta. Si jich bude 20, tak s tím se dá bojovat. Tady získá minotaury, hned vykoupí. Nevykoupí. Není maná, není sranda. Já k tomu pak určitě klukům dám nějaký poznatky svoje, co jsem získal během toho streamu. Kluci nehrajou vyloženě špatně, ale určitě bych řekl Holantonovi, že využívat určitě ten Tavon portál a Dimension Door je dost zásadní pro tuhle hru, proto vlastně tam ty spely máš na začátku. Tak, Ripperovi se podařilo zabrat středový hrad, já myslím, že on tady asi bude chtít zůstat. Postaví Mage Goldu a zůstane tady, aby se mu dočerpala mana. Jo, on už to poslal dokonce. Kámo, tak to byl jiný fofr. Kluci teda s tím časem rozhazujou a 2-2-6, jestli jsem dobře viděl.
se podařilo Repárovi získat medový hrát, takže já si to musím poznamenat. Si to napíšu. Kdyby náhodou. Slyším nějaký skákání, kolik tam bylo? 2, 2, 6. 2, 2, 6, tak. Už je repáreho kolo, ale už teď využívá víc to Dimension Door. Myslím si, že postupně, jestliže je to jeho první hra, což nejspíš ano, v tom duelu, tak postupně zjišťuje, jakým způsobem by se ten duel dal hrát. A to jsem přesně chtěl, aby ty lidi si to vyzkoušeli. Postupně se na to naučili. Tady vidí, on se rozlížel. Využil View Air, takže vidí, kde je Holanton. OK. Ty krásy, teď zautočil na přísrační draky. Bude to kástit? Kde pak to mám ten spell? Ne. Podívej se dál. Zakástí Chain Lightning. To je škoda. Tím Destroy Undead by zničil daleko víc. Nekoukne se. Nekoukne. Jak Blade nestíhá přepínat, kluci hrajou hrozně rychle, Tmína. Hrozně rychle. Třeba bych víc bojů, no. Tam jde o to, že když to pak Holanton překlik... Aj, tak tohle mu zandali slušně. Díly jsou dole, Fenixové padají. Tam škoda, že fakt nezakástil ten tém, no. OK, to bylo dobrý. Asi taky v pohodě. Odletí pryč, ty půjdou po rangerech. Jasně, a ten to zabije. Nějaký ztráty, něco tam padlo, nic vážného, něco by ho asi trápilo. Hele, za tu palici štít mu to stojí. Ale zajímá mě, jestli bude chtít teda hrát tu Ogrefistu, protože jestliže získal palici, tak mám pocit, že už mu na to chybí jenom jeden item. Myslím, že zrovna štít mu na to chybí. OK, postaví další Fénixe. Sedmý den. Jo, to je v pohodě, to je v pohodě. Rovnou se portnu. A posílá to dál. Ripper si nechává zase hodně kroků. Myslím, že se portí třeba zbytečně brzo, že by to mohl nechat trošku na dílu, ale to asi zase tolik nevadí. Hlavně to chce využívat fakt ten Tavern portál Dimension Door. To je alfa omega všeho. Kdyby ho tady našel. A kdyby se mu podařilo získat to Librairy. Ani nevím, jestli už postavil draky. Tyhle, Holanton má úplně přehnaně peněz. On má 120 000. Mě zajímá, jestli s tím něco bude dělat s těma penězma. Jestli má nějaký plán, co s tím. Má hrozně moc peněz. Když jsme s Davem hráli bitvu poslední. Jako v který den? To ti nepomínkám, to si nepamatuju. Můžu bych se podívat na záznam, ale z hlavy ti to neřeknu. Jako, já nevím, co je dneska. Proč si myslíš, že si všechno zapisuju? Oh! Tak teď se mu podařilo vykoupit 14 Fénixů. Repáre by přesně potřeboval ty prachy, který má Holanton. Protože to je všechno. Ale 23 Fénixů na 2. 66 psychiků, to udělá svoje. V tom boji. Skočí na střed. Tady má dost many, může si to dovolit. Jo, tady vezme. Vůbec jsem nepostřehl. A má tam štít, takže bude ho chtít vzít. Nevezme ho. Myslím, že ten štít je to poslední, co mu chybí na Ogrefistu. Ten Ramparing Ogre. Ale nakonec to vypadá, že asi po ní nejde. Jednu Golden Gusu už má. Rozlíží se hrozně rychle. Nic než skoro stíhám. A radši to pět brát bude, nebude. Už si dělá pohledem tohle. Nice, port do hlavního hradu je první den, takže asi si dojde pro jednotky. Lečí se oči zla. Vůbec nevylepšuje ten hrad, nebo nechce ho vylepšovat. On nemá ten Mage Guild 2, to je to, co mu brání v tom, aby postavil draky. Z těch draků je to špatný, no. Draci by byly jeho největší síla. Postaví něco? Nakonec nepostaví nic, ale má jako 200 očí, 100 medus, 140 na... těch... Ne, na... Harpí. To není vůbec špatný. Repáre jede bomby.
Mám takový pocit, že už bylo po 242. Já myslím, že ne. Asi to má SN. K ní ne fakt. Jako zdálo se mi, že jsme hráli hrozně dlouho. Ono se to zdá. Ono je kdy. Tak, nakonec se ne, kámo, proč rozměňuješ ten sulfur? To je škoda. On sice postaví Mage Gold 2, ale přišel teď opísek, který měl na draky. Jaj, měl tam dát kámen na dřevo. Škoda. Škoda, že se o to připravil. Ve stavě je druhý Mage Guild. Nakonec. On má hrozně moc peněz, on si může dovolit to do toho prostě úplně v klidu naházet. Stane to neutra. Co dá tam? Nedá. On to neodklik. On to nepotvrdil, on jenom vyklik vlastně z toho marketu. Zajímavě něco šetří to dřevo a kámen asi. On si to člověk neuvědomí. Ne? Tak, z toho je druhý Mage Guild. Teď asi bude chtít konečně ty draky rašnou. Oni hrajou hodinu a už mají skoro 2-4. Hrajou rychle, přesně tak. My jsme hráli skoro 2 hodiny. No, ale vy jste si ty tahy protáhli, jo. Hlavně po těch... Tak, kde je Reaper? Připutneme k němu. Hodně rychle. Jo, oni ty tahy občas fakt jako jenom běží s hrdinou a hned pošlou tah dál. Škruci s tím nesedou. A Reaper už jde teda... Už se přibližuje. Se ti ven moc nechce, co? On ho sleduje tím spelem, on se na něj dívá. Kámo, ale... Takovej kousíček použít Dimension Door, to je plýtvání. Mohl použít to. Mohl použít Fly, úplně v klidu. Zbytečně si vyblemcal jeden Dimension Door. Hlavně se portí jako zpátky. Ok, a jde zase domů. Do dungeonu, jde si doublenout manu, jde si koupit jednoho Fénixe, ok. Tak, začíná mi docela hlad, takže potom ve streamu asi uděláme pauzu, půjdu se nasnídat. Myslíš, že mám silnou armádu? To je otázka. Tak, jdem k tomu Glentonovi. Doufám, že nebudem mít už konec tahu. Kouká chce ty draky asi. Už je postavil, protože má hrozně málo sulfuru. Už asi postavil někde. Přemýšlej, jak by je postavil v druhém hradě asi. Manticorelayer. Je to rtuť, můžeš to úplně v klidu rozměnit ze dřeva, jestli má všude... Hlavně třeba nepostavil ani v těch hradech resource silo, což by mu generovalo ten další písek, že? Co ty mantikory vystavit, aby mohl draky? Je škoda, že to třeba nerozmění fakt z toho dřeva a kamene, protože on ho nemá na co využít. Co to udělá? Jo, zabral budou na draky. Aha, dokonce. Že by šel konečně přes Viverny, zkusí to, nebo přes Behemoth. 50 až 100 Behemoth to je dost. Ono čím díl útočíš, myslím, že tady je hodně velký navyšování u těch gardů. On to proběh. Nevadí, no. Holenton špatně pochopil pravidla, já mu to pak řeknu, ale ono to asi nevadí. Já mu to pak řeknu. On tady chudák asi nebyl, když jsme o tom mluvili. Nevadí. Když by vyhrál, tak musíme ho kontumovat. Abychom se nějak domluvili, ale já myslím, že Reaper má minimálně armádu fakt hodně navrch s palama. Takže uvidíme, jak to dopadne. Jako zůstává to otevřený. Kam jde? On jde na dračí útopy? Potřebuje dračí útopy? 7 elementů úplně v klidu. Jo, peníze, jasný, on potřeboval prachy hlavně. Ok. Kousíček chybí, no tam se nedostaneš, tam už neskočíš. A chce vzít asi, on chce vzít asi tu druhou. Tomu ty kroky nevyjdou, no. Prostě jak se jednou pohne, tak... Může skočit tady za ně, čímž se trošku přiblíží, jo. Asi v pohodě. Názdarek Vexiku, čau. Ok, sorry, moje chyba.
On to musí zabít aspoň jednu stráž do pouště. Nevadí, nevěděl to, ale stane se. Od toho to hrajeme, aby jsme se to naučili všichni. Aby se mohlo hrát. Nevadí. OK. Trošku ten Fire Shield ho zabolí, ale nebude to nic tak hroznýho. To je pár jednotek. Myslím, že to je úplně v pohodě. Čo se Vexíku odehráme, ať máme skrku, když je tu blade. Můžem, ale zrovna jsem se zbudil. Hele, kluci ještě hrajou, takže máte třeba ještě 15 minut, než se střetnou. To se hraje nejlépe. Ha, jo, jak to chce prostě vyjebat. Já bych si tady k vám musel dát teda snídaní, protože já jsem fakt hladovej. Ale oni budou hrát ještě tak 30 minut, neboj. Je to možný, můžou hrát ještě 30 minut, nevím. Je to na klukách, jak budou. Ale já myslím, že Ripper už to bude chtít trošku zrychlit. Vlastně, jestli se nebude bát a jestli nebude furt jako se snažit stakovat tu armádu. Protože teď běží třeba druhým směrem. Ne, on šel pro ty dračí utopie, protože mu chyběly peníze. A má 132 tisíc. Vypadá to, že vybral dvě dračí utopie minimálně. Prodá itemy? Prodá itemy, získá další prachy. Dobrá, takže Ogrfista nebude. Už vidím, protože už prodává ty itemy. Všechno tohle může prodat. Item na morálku zbytečný pro elementály může prodat. Všechno tohle dá. Náhrdelní, to je otázka, jestli se nenechá ten necklace. Nechá. Tohle prodá. Ohnivou knížku si nenasadil, protože má Golden Goose. No, co je lepší? Attack Defense nebo... No, defense. Prodal i ohnivou knížku. Imunita proti disku, to si nechá. Štít prodá, tohle prodá. Má tam dvakrát stejný prsten. Nejsem si jistý, jestli u těch prstenů zrovna se ten efekt nestakuje. Bude mít hrozně moc peněz. Teď se mu definitivně podaří vykoupit velká část armády. Ten Trident si nechává, to mi taky překvapuje trošku. Teď se mu toho podaří hodně vykoupit, má 175 tisíc. Má to, co potřebuje mít. Že uvidíme. Myslím si, že teď už asi čtvrtý den, myslím si, že to vykoupí, že už nemusí čekat na první den. Půjde se, zkusí se jít poprat. Aj, máme tady reconnecting nějaký. Vidím, jak to vypadá u Holentona teda. To stejný. Musíme počkat, na co servery srovnají během chvilky. Jakýže je ten limit na dohrání té mapy? 2-4-2. Kolik goldů jsem v duelu nikdy neviděl? Já jo. Jsem viděl Lexiho. Taky už to jednou takhle hrál na prachy. Ale protože měl diplo, takže on čekal, až se mu spojí něco užitečného. A nevím, jestli na to pak nerupnu. Tak, kudy půjde? My jsme Dread Knighty. Bojovat s nima bude. OK, nějaký harpy, nějaký meduzy, vezme to, bude bojovat sám. Má Frenzy, to vůbec není špatný spell. Když si to šikovně zahraje třeba zrovna s Harpyem, by to mohlo být slušně efektivní. OK. Těch očí má fakt hodně, to je jako huge damage. A tenhle boj vyhraje úplně v pohodě. Teoreticky může dorazit možná i drakem, ale dorazí to Harpy. Takže v pohodě. Tak jo, když se podíváš, Holenton taky není žádný chudáček, on má taky 100 tisíc. Našetřeno. Oni oba dva jeli eko totiž ze začátku. A zpátky na repára, ten už si teda půjde vykupovat tu svoji huge army, kterou tady se mu podařilo nastřádat. A si asi odběh někam. Snad za chvilku přijde. Doufám teda. Ale má fakt jako huge army, no. Jinak ještě jednou podotknu, pro ty, co tady včera nebyli, neslyšeli, když jsem to oznamoval, tak kameru, kterou jsem měl, používal jsem ji 2 dny a rozbila se mi, tak už jsem ji reklamoval a už je objednaná nová, která přijde teď v týdnu, ale v akci bude až, nemá rtuť, v akci bude až příští víkend. Teď mám celý týden odpolední, takže bez streamu.
Kolik potřebuje rtuti? Kolik má těch Fénixů? 24, OK. Lepšího Fénixe. To mu dá hroznou výhodu do toho boje. 66 ohnivých elementálů. Ještě trošku rtuti, vylepší to a půjde to. Furt má 130 tisíc, furt může s těma penězma jako hodně dělat. Anton mu tam něco napsal. To jsem trošku prošvih. Jo, vylepšil ty elementály na energickým. Armádu má hrozně navrch. Zítra volno, heč. Já měl volno teď 2 týdny. Ale už mi to končí. Vezme i zemský nakonec, ale ty nevzal z toho druhého hradu, mám pocit. Takže se vrátí zpátky ještě. Jo, ještě se vrátí pro ně zpátky, vezme i ty zemský. Může vzít i ten zbytek bouřkovej, ale to už si brát ani nebude. Tady už stavil, tady už. Tady ještě nestavil, takže jasný, pozbírá veškerou armádu a půjde na střed. Pak asi bych řekl den 2 a odehraje se midway fight. Má hrozně huge army, má jako fakt velkou armádu. Ještě půjde sem, tady ještě vylepší ty magma, může jít na střed. Armádu má hodně navrch. Statama i s pelama. Bude to mít hodně těžkýho na to. Myslím si, že ta šance na vin je tam fakt malinká. Vše je jednou poprvé. Přesně tak. Je to tak. Bylo to velmi správně řečeno, pane. Teď už se vlastně jako s touhle armádou nemusí bát, že by se ho někdo nalekl, podle mě. Podle mě všechny ty creepy se ho lekl. Vezme Golden Bowl a nemá Golden Bowl. Takže vezme Golden Bowl. Takže vlastně může i tu husu zahodit, což jsou pro něj 3 sloty další. Může se tam naházet knížky. Trošku mě překvapuje, že prodal třeba i tu knížku ohně. Tak. OK, Holendon se tady rozhodl, že bude rozměnat surky. A postaví Maticor Layer. Co blbneš? Ty chceš, aby se Omsa dosral? Progu, ty rošťáku jeden. Já jsem taky narazil na Blade'a poprvé a omylem. Nevíš, jak k tomu došlo, Dave? Má hromadu peněz? Chce stavět druhý draky? Ne, proč to rozměňuješ? Ach jo. On si rozměnil ty kameny, ne? Ne, dobrý, 15 jenom. Fuj, já už jsem myslel. V pátý den postavil druhý draky, to vypadá. Akorát mám takový velký pocit, že ty draci už moc asi nepomůžou. No, není příjemný soubor. Určitě to bych chtěl nějaký spely. Problém je, že on nemá, myslím, žádný hromadný. Prebersa je ráno na město kávy. Jo, takže tohle to jsou vaše probuzováky. Ale má zemskou magii už na experta. To je docela... Tak jo, ještě ty. OK, zakástil bles na oči, to je docela fajn. Bude střílet. Počkám, až přijdou blíž. Oni s tebou budou hrát dřív, no, tam jediný ten drak má tu výhodu toho prvního tahu. Tohle ho zabolí, no, ten útok, já myslím, že tady přijde o velkou část troglodytu minimálně, protože očividně po nich jdou. Draka přijít nechce, ale myslím, že tomu neubrání, že těch 5 zautočí po drakově. Určitě útok. Nice, to bylo těch 5, takže jo, drakta tím pádem asi ochránil. Ztratí nějaký troglodyty, ale to je za mě jednotka, která se může úplně v klidu obětovat. Bude víc doma, vezme Golden Busu. Peněz má dost, takže tohle asi moc neřeší. Možná, že by jí mohl prodat, kdyby pak v radě postavil třeba ten artefakt. Artefakt Merchants. A jde dolů. Ale Ripper je kousek vodní, takže myslím si, že na 2 dimenzionální brány, kdyby skákal do tmy, tak je schopný ho mít, ale on asi takhle rychle nepůjde. Vidíme, jak půjde. Tak, jdeme se na to. Není tak daleko vodní. Jo, počkej, on je vlastně níž. Takže teoreticky už teď je schopný zaútočit. Sféru tam prdnu. OK, jo, jde přímo čaře hodně. Může jít i přes útok. Já vím, že se bojí, ale mohl jít úplně v klidu i přes útok. Tam
Těžko říct, no. Hele, on ho vidí už. Chce jít po něm. Myslím si, že mu na tohle nevydou kroky. Ale bude stát kousek od něj, takže zbytek si asi dojde. Vezme Pandoru. Haspiry. Ještě se busne o Haspiry, tomu vůbec ničem neublíží. Morálku mu to... I kdyby, tak elementálové jsou jiný na morálku, takže kdyby tam prdnul Andeda, tak mu to nevadí. Musím, abys to projel. Našel jsem tě. Ale nevidí ho, okruček. Otázka, jestli Holem tam vidí jeho. Ne, ne, bohužel nevyšla ti ta dimenzionální brána. Tam se skočil jednou hůř a... Těžko říct, myslím si, že by mu to stejně možná ten krok nemůže. A on ho vidí jenom růžkem. On má taky dobrý sight, on má taky dobrý dosah. Nebo takhle, nemá, ale byl tam v tom místě, takže ví o něm. Jo, našel a ještě ti pláchnu pro jednotky do hradu. No, moc zdrhne, ale tak to nevadí, jako by to bylo. To není zase takový problém. Tak ještě vykoupí, co půjde. Moc toho tady nemá, protože má šestý den. Asi má ještě mínose nějaký dokoupit. Otázka, jestli to stihne... Jestli by mu to ještě ten první den nějak pomohl, protože on Ripper má fakt přepal. A já si myslím, že kdyby byl první den, tak Ripper určitě se ještě vrátí pro nějaký jednotky. Chce postavit draky ještě jednou? Já myslím, že má ty druhý postavení. Vypadám kámen mu na to chybí. Hmm. Ne, jo, dřevo taky potřebuje vlastně na ty první asi. Hmm. OK, takže postavil draky. Ještě jednoho vykoupí. Tak já si vyzbírám ty okolo hradu. Jednotky vyzbírá okolo hradu. Jo, on myslí ty budovy. Ježiš, kluci, hlavně to neprodlužují, tak už jako... Já mám pocit, že se vám tímhle tempem ta hra ukončí. Ale poposunul se blíž k Repárovi, takže já si myslím, že tady na něj může zaútočit. Jestli se nebude teda nikam stahovat, což... asi by nedávalo moc smysl. Co tady dělá? Potřeba bojovat s Nyxama. Jo, Nyxova. Úplně v pohodě. Vykosil to jako nic. Hlavně se netrefit svoje jednotky. Ale jak ho sejme. radši počkal. Ohnivá magie nebo diplo. Vzal ohnivou. Proč jsem šel? On jde ještě sbírat staty, kámo. Proč to dělá? Vždyť on může vidět, co on má. Proč tady bloudí? On se fakt bude vracet. Já chápu sedmý den. Já jsem to tušil, že to udělá, no. Konec se blíží. Já jsem tušil, že to udělá Ripper. Zbytečně, ale. Už to mohl jako dokončit. Mohl se podívat, jak je silné, jaký mají staty. Chápu, no. Jde o to, že když ten člověk nemá nahráno vlastně moc v duelech, nebo celkově hráč proti hráči, tak neví, co si může dovolit proti tomu druhému. Takže ho chápu. 2-4 je blízko. Teleport taky, až ho porazím někoho na vstupu do pouště. Napište mu tam prosím, že jo. Bude to moc hodný. Napište mu, že do pouště se musí probít jednotkou a pak může Dimension Door a cokoliv. Tak. Takže nakonec, OK, tak líbí se mi, že Holenton, na to, že nevěděl poprvý, tak ten druhý průchod už řeší. Jenom jednou samozřejmě. Tak, jenom stačí, no, zkuste mu to napsat konstruktivně, že stačí zabít jednu jednotku, co hlídá poušť, pak už tam může skákat jak chce. Touvim P, ahoj, prosím tě, jakou to máte verzi mod hry? Vidím jednotky a budovy, které jsem nikdy neviděl. Prosím tě, my hrajeme Horn of the Abyss, což je vlastně, dá se říct,
asi bych to nazval jako nejnovější datadisk, který je dělaný jako fanmade. Je to fanouškovský rozšíření de facto, který je vytvořený lidma, který tu hru naprosto milovali a je to na té hře hrozně vidět. Ale děkuju Devo, že jsi to tam hodil. I Sony, díky vám kluci. Takže je to vytvořený, je to fanmade, ale jmenuje se to Horn of the Abyss a je to de facto takový neoficiální datadisk, bych to nazval. Hota 1.6.1, děkuju, odkaz. Kluci jste suproví, děkuju vám za to info, které tady rozdáváte. A určitě každý, kdo hrál Horn of the Abyss, který teď momentálně je vidět, tak určitě každý, kdo to Horn of the Abyss viděl, hrál, tak každý si to hrozně vychvaluje. Jo, byl jsem první. Každý, kdo to viděl, tak si to hrozně chválí a je to super. Tady zautočil na Razdragony, to bych asi bral, tyvo. Razdragony asi nechceš fightit. Bylo odvážný. Ale oni naštěstí nejsou ty Razdragony tak silný. Takže jak říkám, je to Horn of the Abyss, ale proč tam je ten Anislin s tím hashtagem? Eco? Počkej, cože? Kamo, já ti nerozumím. Za jakým hashtagem? Jaký je Anislims? Já byl jsem o čem ten kluk mluví. Ty myslíš v tom odkazu? Já nevím, proč to tam je. To je prostě odkaz. Nesmysl. To je kód nějaký. Odkazu. Nevím, mě se neptej. Neptej se mě, to je kód odkazu asi. Nevím. S těma drakama jsem to posral. Pohodě, holen to ne. Úplně v klidu. Jak to bylo s těma jednotkama v kempu, když je třeba houf, abych viděl rozpočet čísel, neslyšel jsem to. Jako mělo by to být v té hotě. Pokud jsi zdal češtinu do té hoty, tak to tam není. Musel by si zrušit češtinu a nechat si angličtinu. Protože já vím, že když jsem táto vydával češtinu, tak jsem mu to taky zrušil. To tam je na nic za mě. Za všechno může fialová drahota. Fialová drahota, jo, takhle. To je malý fil. Jo no, fialově je zlej. Takže ještě jednou, abych odpověděl teda dodatečně trošku Touvinovi. Takže je to prostě fanouškovský rozšíření, který je naprosto super a je to nejlepší datadisk. Každý, kdo to hrál, si to hrozně vychvaluje. Je to super, že to má hrozně vymožeností, je tam přidaný i nový hráč, jsou tam nové jednotky, nový hrdinové, nový artefakty, nové schopnosti. Je tam toho hrozně moc. Původní schopnosti jsou upravené, aby nic nebylo přehnaně OP. Je to šikovně udělaný a hlavně to balance. To je základ podle mě, v čem je to asi nejlepší. A jinak se na konci roku plánuje další úprava téhle hoty, že přijde novej hrad. Přijde Forge. Či říkám to dobře, Forge? Tak mě opravte, kluci, jestli se to... Aha, tak to seru na češtinu. No, jako s tou češtinou, bohužel se ti tam pak neukazuje ten rozpěl a máš tu tam český název, že jo? Takže to je ten rozdíl. Míne v každém hýrou se to jiný. Ne, ty když tam prdneš tu češtinu, tak se ti pak neukazuje ten rozpěl, to je vlastně ten největší rozdíl. Sebral Tom of Water? Ne, myslím, budeš tím fightit úplně archanděli. Jako jsou to staty? Má docela vysokou defenzi, jsem mu podařil získat 22, to není vůbec špatný. Ale ne, myslím, to úplně pomůže proti tý huge armě, co má repa. A zase portní zpátky. Jo, on je první den, on si jde pro armádu. A 35 tisíc, on hodně peněz utratil za to rozměňování, takže já myslím, že to nemá šanci vykoupit. Koupí jeden hrad a konec. V druhém hradě vykoupí jenom něco málo. Neutrácej. OK, další drák, ale... Nedává to s penězmou. Factory, jo, ne Forge a Factory. Děkuju, kluci. Díky Výrdrnej, Vexíku, díky. Nemá zpomalení, no. Nemá. Zpomalení tady není, ono je banet. Zpomalení, haste, imploze, Armageddon. Nevím, jestli ještě něco. Vyjmenoval jsem 4 spely, které jsou banovaný. Slepota, nevím, jestli tady je. Je tady docela dost banutých spelů. Lost Hove, Horda, Pack, Several, Zástup, Zunc,
dračno. Okay. Ten pirátský hrad mě úplně neoslnil, i když chápu, že to není easy vymyslet kompletně. Kámo, je krásný ten hrad. Mně se líbí, já ho mám rád, já jsem si ho oblíbil. Mě začalo bavit, já jsem ho z začátku nechápal, ale čím víc jsem ho hrál, tak jsem si na něj zvykl a je super. Fakt je dobrý. Je to i stabilná verzia, poslední verzia, co jsem hrál, byla In the Wake of Gods, ale tam mi často padala. Hele, tohle nepadá. Tady se občas stane, že když hraješ mulťák, že padají servery, to se stane jednou za čas, ale není to tak častý. Repárovi už taky došly peníze, už taky přemýšlím, z čeho to vychangeovat. Já se divím, proč chce mít takový přepal, teď už dávno to mohl jako dohrát, ale OK, je si nejistý, chce to radši posichrovat, kluci, myslím, že to nestíhají. Jakže to je, 2-4-2? Oh. Já nevím, jestli ta hra automaticky nevypne, kluky. Uvidíme. Uvidíme, jsem na to zvědav. Ale ono se nic nestane, tak chill. Jo, jestli nic nestane, je to v pohodě. Tak, klikneme zpátky k Golantonovi. Já jsem prokecal docela do serpáru vtah teď, ale on jenom stejně vystavoval jednotky jenom. Takže stabilní verze to určitě je a fakt ji doporučuju si zahrát. Fakt je dobrá. Je to hlavně dobrý, že to je na ten mulťák, protože oni mají dobře vymyšlený ty servery. Hrozně příjemně z toho hraje. Tady snaží nastakovat nějakou armádu na poslední chvíli. Hlavně by to pro Holentona by teď asi nejlepší bylo zkusit dát nějak dohromady, ne armádu, ale jako armádu už moc teď nesežené na rychlo, když nemá ani peníze. Staty. Potřeboval by staty, to by mu to mohlo nejvíc. A Touvin P rovnou dal follow, kámo, takže vítej mezi náma. A doufám, že se ti tady bude líbit. A nebo jo? Myslím, že ne, Foster. To už by se něco stalo, už mají 2-4-3. To je spíš takové, jakože defaultně nastavené, jakoby nějaký pravidlo, který se dodržuje. Tak a Ripper konečně se rozeběh dopředu, má hromadu many, hromadu armády. A řídí se na nás. Unislav, hele ty holo, to snaž se. Počkej, komu to říkáš, já nehraju. Já pouze jsem tady jako komentátor. Jinak nazdárek Unislave, čau. OK, tady získal další draky. Je škoda, že se mu ty draky podařilo získat takhle dlouho. Kdyby se mu tohleto, co momentálně dělá, podařilo o měsíc dřív. A vlastně využíval by i víc ten Dimension Door a Talon Portal, tak si myslím, že ten souboj bude nejenom vyrovnaný, ale měl by i navrch. Opravdu, ono se to nezdá. Dimension Door a Talon Portal, je to hrozně důležitý tyhle věci. I ten Fly, i ten v téhle mapě. Proto je vlastně máš na začátek, aby to urychlilo to hraní, že? Hele, ty holoto. Tak, co pak tady máme? Harpě, jasný. Máš parádní song, když dostaneš follow. Díky, kámo, díky. Já mám hodně věcí tady směřovaných do Heroesů, můžeš se podívat i na emotikony. Všechno se nám to tady točí kolem Heroesů, dá se říct. Pokud nehraju jinou hru. Když hraju jinou hru, tak mám většinou jiný alert. Snažím se to tomu trošku způsobovat, aby to dávalo hlavu a patu. Tak tohle udamageuje už, tomu problém nedělá, takže obří úplně v pohodě, nějaký XP 10 000. Scouting a diplomacie, myslím, že diplomacie u něj moc neřeší, protože nemá moc peněz. Scouting už jako v této fázi mu zrovna z tohohle dvojího asi ani jedno nepomůže, protože Ripper myslím, že teď další den zaútočí. Si to musel vyzkoušet, že? Asi jim budeme muset vysvětlit rovný šíp. Já jsem nekoukal, jestli on útočil na poloviční furt. A už ho našel, už ho má. Takže finální fight je na dosah. Tak to si ready. Repáre má hrozný přepal té armády. I těch 99 jako psychiků by to porazilo nejspíš samo. Fight. Kamon, nejdeš si pro armádu, že ne? Jo, on se jde podívat, jak je na tom statama. Jako překvapivě má Holenton vyšší defenzi. Ale jinak na magii je jasně lepší Ciel, která prostě jako má k tomu předpoklady. Hromadný Cures
Hned útok draci harpie dole v prvním kole. Teď zautočí aspiramáty, asi dostanou trošku vyhudrováno. Psychikové plesy má dopředu, asi si to může dovolit. Tam už bylo jedno, jestli by šel dál, jako... Ne, má jako přepal v té armádě, takže repair tady bude hodně rychlej. Holenton moc teď nemá na výběr, přišel o velkou část své síly, prakticky mu tam zůstaly jenom ty oči zla, který nechtě toho sami moc nevytvořej. Zakástil Lightning Bolt, jestli jsem dobře viděl, a zakástil ho na ty energické elementály. Nevím, jestli jsem viděl dobře. Tady s elementál na Nagi, s ním musí jít do nich, tam už to bude těžké. Tady si myslím, že je rozhodnuto. Spidi ty padnou asi, jo. Spidi vyklepe. Myslím, že pro ně nehrá moc velkou roli. Zkusí nějakou magii. Má toho hrozně moc, může si vybrat Fenixe, zdabluje. Jsem zvědavý, které to použije. Asi. Jenom je obětuje. Moc to neřeší. Už Holenton chudák nemá nic. Konec bitvy. Hotovo, ta bitva byla finální rychlá, jak říkám, už mohl zautočit vlastně dřívějším tím. Dejte autokombat. Dejvo, to se nedělá v 1v1. GG Vipl. Gratulace. Stejně postupuješ, neboj. On Ripper vlastně říkal, že nebude chtít postup, takže destrukce. Tam už to bylo pak hodně strong, no, tam měl fakt jako hodně navrh. Já těžko. Takže je hotovo. Ripper vyhrál hru, ale pokud vím dobře, tak Ripper zmínil, že on pouze doplnil turnaj, takže on nechce postoupit ze skupiny, takže nejspíš Holenton má, i kdyby z druhého místa, tak by měl mít jistý postup.